je dneska krásný ráno. Adelko, pojď už. A co je? Pojď už, jdeme někam na výpravu. To je velká. Tady jsou kameně. To je hustý. Já se jdu vyčurat. Ne, teda jsem dělal vtip a nebudu se vyčuravat. Půjdu prostě na výpravu s mojí manželkou, která tady je. Ona tady teďka natáčí a teďka nemůže a pojď se ukázat. Adelko. Ahoj. Ahoj. Dneska to tady bude otravné. A bude to hezký videjko. A dneska to tady bude můj manžel. Dneska bude dělat skoky z výšky a bude to fakt dobré. Musíte dát odběr a neprozkoumat další video. A jdeme. Čauky. Já jsem to nedával, tak to. Helikopter. Už natačíš? Aha. Já tady potřebuji teď dělat. Vytáhněte tu kameru, kde... Tak. Dobře, teďka skákat. Já ne, v tom předchozí díle jsem to někdo udělal tak špatně. To bylo hrozné. Ty myslíš to, jak jsi skákal, tak tam se zrovna rozbil koleno, ne? Jo, tam jsem musel jít operaci a už to bylo řešili. Já ne, protože já jsem skočila do vody. Ty jsi mi to neřekla? Ty skočila do vody? Ano. Jak to? Šla jsem prostě tady tímhle směrem. Jo? Ano, já to nechápu. Jak to mohla udělat? Když to není možné. Tak jo, jdu. Jsi OK? Ne. Teda ano, skočil jsem do vody. Já jsem ti to říkala. Ale kdo drží tu kameru? No a sakra. Vezmu ji. Jsi OK? Ano. Já ji tady držím. Ano. Ale já tam jsem hodně tmavé. Já to nezvládám. Já tam asi měl si pravdu. Tak ty jsem skočila do vody, ale to tady tmavé. Asi to taky. A kdo drží tu kameru? A sakra.